Zdar, kámo, jsem rád, že zase přišel. Dnešní díl bude takovej volnej. Příští týden totiž jenom na takový větší výlet. Tenhle ten, jakoby týden předtím, bude sloužit k tomu, abych se na to nějakým způsobem připravil. Takže vůbec nevím, jestli se něco stane, jestli se něco nestane, co se může stát. Nemusí se stát vůbec nic. Neděs se toho, že by se tady něco změnilo. Malinko jsem si to tady přestěhoval, respektive změnil jsem jenom pozici stolu a gauče. Je zajímavý, jak člověk jenom šoupne prostě nábytek z místa na místo a jak mu to najednou dá pocit něčeho nového, je to taková změna. Občas si myslím, že je důležitý udělat nějakou změnu. Člověka to vyhodí z takových těch zajetých kolejí. Já se mažu převlíct a můžem vyrazit. Takže já jsem spokojený. Byl jsem nakoupit jídlo a teď tam mezi regálama tak chodím a najednou slyším: do piče, tak co chceš? Jsem se tak zarazil, jsem se otočil, tam byl pár kluk s holkou. Jsem je otočil, říkám: Slováci? A borec: jo, Slováci. Říkám: jak dlouho tady žijete? Tady neznám nikoho Čecha, žádného Slováka. A jo, už jsme tady asi 4 roky, je tady hodně Čechů a Slováků. Tak jsem na ně vyval oči, říkám: cože? Tak jo. I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. Tak jsem skočil hnedka do druhého dne, dneska je středa, zase nestíhám, za chvilku mi jede vlak. Yeah! Dorazil jsem do Kilkoku, tam už mě čeká strejda. Ráno. Já, Danek. Ženeš pro Radka? Ticho. Právě jsem opustil strejdu v dům a jedu na bus a mířím do jednoho města, z kterého bude pak jednoduchý spojení ke mně domů, protože když chceš v Irsku jet z malého města do malého města, tak prostě nemáš šanci. Musíš to vzít vždycky přes nějaký větší město. A jediný město, který je tady poblíž. Schválně si to uhádneš. Už víš, kde jsme? Dám ti ještě malou nápovědu. Jo, přesně tak, zase tady v Dublinu. Stanu se tady v klidu do Mullingaru. Teďka se tady najím, projdu se, pojede nějaký pěkný vlak do Mullingaru, tak prostě vyjedu. Já jsem půjde na číze, tady jsem si skočil prostě do Mekáče, ty vole. Jak jsem řekl, mám tady část rodiny, žiju tady už asi 12 let. Je tady babička, je tady strejda. Strejda už tady má rodinu, našla si tu letevku, má si dvě krásné děti. Ostatně, ty jsi už viděl, že jo? Hrozný draci. Já tady dám teda rychlý dva číze. A pak nevím, no. Dneska to na žádný extra procházky v Dublinu vůbec nevidím. Počasí hrozný, zima, prší.
pondělí, 6:30 ráno. Právě jsem přišel z práce. Zabalím se tady teďka pár věcí a v 8 jede vlak. Bejle, také se šíleně těším. Kam jedu, se dozvíš v příštím díle. Každopádně já jsem rád, že se mnou prožil tenhle týden. Budu strašně rád, když přijdeš i příště, když mě v tom nenecháš samotnýho. Příští týden. Čus.